Čau, já vás vítám do dalšího videa. A tohle je unboxing na vlastně tady tuhle silikonovou klávesnici. Je první plus, nedá se zlomit, je ohebná. Jsem to stopil. Druhý plus, jako normálně to reaguje, tady mám na tento počítač, tady mám Sims, nevím, ale prostě jede to je hlavní. Dále. Když to polijete něčím, se to nepokazí, ale normálně to vysušíte. A další je, že nevím, co jsem chtěl. Jo, tady jsem to takhle zmáčknu. Teď se vám to tak rozsvícuje, zmáčknu caps lock, rozsvítí se caps lock, zmáčknu numlock, nechápu, proč ho nemám za play, scroll rock, to nevím, co to je. Tak a stála asi 200 korun. Podrobnosti už najdete asi tak na internetu. Jak se obchod jmenuje, teď nevím, ale já myslím, že to by bylo už tak všechno a čau.